Můžeš střílet třeba? Můžu. Ale nechci... Jasně, jasně, jenom jestli třeba máš, víš co, se ti to ukazuje, že máš prostě crosshair a zbraň v ruce, tak nebo se, tak něco. Tak se koukni vedle sebe, sedím vedle tebe a mám vytaženou pistoli. Já vím, proto mě to zajímalo, jestli to je jenom na modelu, nebo jestli to je... Jo, tak hra je překvapivě tichá. Taky máte hamrajo, nebo obyčejný? Ne, máme nějaký civilní křáblbej, hnusný, žlutej. A on ten hamr žere jak ve skutečnosti, prostě 1% tady skáče postup, jako docela trubem. No hele, ta žlutá ta taky žere docela, protože jsme začínali se 40, jedeme chviličko a máme 32. Teda byle vidíš rychlost a palivo? Jo, má to tam taky. Hele, tady je nějaký komplex. Kompost? Ano, doufám, že nemusím manuálně vypínat motor. Ne, to se vypne samo. To je vtipný autíčko. Ou! Oh. A, hele, já jsem si dal jeden bod do melee damage a už je zabijím na ránu tou sekerou. To bylo dobrý rozhodnutí tohle. Bych asi měl taky. Mám 7. Stojí to za to. Warriors, myslel, nebo? Jo, jo, to je ono, to je ono. Potřebuju ještě 13, tak mě nechali nějaký zombíky, abych si to vyleveloval. Či než tady nějak nastavit? Ne, já vás můžu kiknout a zabanovat, já jsem právě chtěl, jestli to... Našel. Říkali jste něco o hořící sanitce? Mhm. Tak jsem tady. Malý městečko, s poštou. Ne. Nebo jo. Pošta, byla tam restaurace, byla tam malá policejní stanice. Tady je další kára, hele. Ou, oh, ou, oh, ou! Oh. Ty vole, nějaký ty zombrti jsou ale rychlí. Počkej, já teď nevím, jestli jsem našel munici nebo ne. Já nevím, k čemu jsou ty civilní šmejdy, protože mě nejdou do pistole nabít třeba. To civilian bullets. Taky nemám ponětí. Máš místo u sebe ještě? Já se ti hnedka podívám. Já tady mám nějaký camlight a tohoto sebou není moc dobrý, protože nemám místo. Tak asi bych něco mohl zahodit, to zase jako něco neužitečného by se našlo. Chceš jeden plný zásobník do ty pistole? No určitě, já mám jenom jeden. Nebo kolik máš ty? Teďka mám 12 nábojů u sebe. Snažím se skraftit do jednoho plného a do jednoho z pěti. No já mám jenom těch 7. Mám tu brokovnici, ale nemůžu ji nabít nějak. A vypadalo to jako sanitka, nebo to prostě bylo bílý auto? Ne, byla to prostě sanitka s křížem normálně. Jo, takže tak, to nebylo. Tak tady máš plný zásobník. Mhm, díky. Já se zahodím tu brokovnici. Počkej, Rabel, zkusíš, jestli můžeš nabít? Co? Tu jo, brokovnice. Okay. Co jsi našel, Viper? Abrams. Pěkný. A je spíš jenom součástí levelu, teda. A ah, škoda. Propadlý most na mé hasičský auto, tady je všechno policajský. Počkej, ne? Já mám nápad. Říká to, že nemám, že pro ně nemám prostě. Že jo, přesně no, ano. Tak to musí být pro něco jiného, ty šels. Tak ale, já nevím. Dropnul jsem ti to tady, jo. Počkej, mě něco napadlo teďka. Z oblečení si oblečení můžeš natrhat na hadry. Z hadru můžeš udělat obvaz. Z oblečení dostaneš jeden hadr a ze dvou hadrů můžeš udělat ten improvizovaný obvaz. Jo. Kde se mám napít a najíst? Asi musím sám, co? Někde něco. No. Terce a průser, teda. My jsme našli takovýho jídla, hele, tady všude jako se válelo docela jídlo teda. No já na to, že to tady byla jako armádní základna, tak je to teda pěkný kulový. Tak armádní základna nevím, no. Jo, tady je další auto, že jo? Nebo no, no, tam byl takový zelený sráč tam byl. Nebo zelený, modrý, tyrkysový. Já nevidím barvy. No tady nějaký bonjour klip do munice, jako do zbraně. Našel jsem batoh, ale je menší. Neumírej, Rable! Nežer schnilý brambory. Budeš z tebe zombie. Už z tebe je zombie? Ještě ne, ale přidává ti to do toho. Kurva, já jsem sebral nějaký batoh a byl menší než ten můj a teďka se mě tady všechno vysypalo. Hodí mě kuchař a skopčák. Tak, tohle chci, ano, děkuji. Teď to zmizelo. Kde je ten žlutý batoh? Ty ho máš! Já jsem si ho vzal. Aha. Nebo teď chceš ten druhej, nebo jak? No ty jsi nějakej. Já jsem teďka přišel. Ty jsi neměl žádný batoh? Já jsem zatím neměl.
Počkej, tak mě dej ten žlutý, ten má moje věci a vem si ten modrej. Jo. Drop. Tak. Jsem v nějakém městečku. Kurva. Tak, děkuji, počkej. Hoří tu růžový auto. A vem si ten modrej. Žlutý, růžový auto, to nebylo ono. My jsme měli přímo jako sanitku, červená sanitka s bílým křížem, no. A čepička, konečně zase budu. Jsem myslel, že jsi ale měl batoh. Jo, tenhle ten má v sobě méně místo. Má míno. Čtyři další sloty. A už nemám triko, protože jsem ho roztrhal na ty obvazy. By mě tady sebe se mi líbilo, kdyby šlo třeba vypít benzín z těch aut a přeflusnout ho do toho. A měl bys tam ukazatel, jak dlouho ještě dokážeš udržet v puse, no, mezi tím, co bys přebíhal? Kurva, kolik... Wow. A dám jenom jeden exp. Oh, fucking bullshit. Oh. Rablené. Proč? To se nemohl zastřelit. Rablené. Já jsem se někde respawnul zase u té vody. Rip in peace, Rabla. Rip in peace. Já nevím, jestli jsem na stejném místě nebo jinde. No jestli jo, tak to bude jednoduchý. Právě. Moldy milk, no konečně nějaký pití. To nepij. To nepij. Rabla teďka hlásil, že to nebylo dobrý. Už po tobě jdou zombie? Jo, a nemám u sebe zatím nic, ale jsem u nějakého většího městečka. A nemám staminu, to je sranda. To je sranda, ano. Konečně lahev čistá. A už se za straně smívá. To není sranda. A jo, máš pravdu, no, smívá se. Banána, 44 dolarů, aha. Určitý oblečení dává různý množství toho, látky. Já jsem teďka točí, že Rabler roztrhal tvoje oblečení. Děkuji. A už se pak smívá, no, do prdele. No, to nevím, co budeme dělat, no, já ani nemám baterku. A čekám, že to bude v noci chodit teda víc zombertu. No, začalo se mi to tady respawnovat teda pěkně, v tom městečku. No, právě, no, to je ono, víš. Takže moje teorie o nefunkčním respawnu, jak si spadla do prdele. To tady bude respawn, musí být. Rabla, tvoje pistole měla, že jo, munici? Jo. Ježiši Kriste, kolik jich je? Uteč, Rabla, uteč! Já už nemůžu oni. Jak nemůžeš? No. Došla ti stamina? Ne, no právě to, a taky mě zahrnili do... Zabili tě? Do koronu, jo. Ono se to jakoby regeneruje dál, nebo to už se prostě regenerovalo automaticky? Co se mě ptáš o té nic nevím, čeče. Tentokrát jsem se rozhodně spawnul na jiném místě, hele. Ale bylo to poblíž mi přijde. Já jsem možná vyřešil záhodu brokovnice. Jo, potřebuješ, nepotřebuješ šels, potřebuješ backshot. Našel jsem na dne kalhoty. To se máš. Ty jsi tam, kde jsi byl? Já jsem teďka tam, kde jsi umřel ty. Jo. Já si myslím, že vím, kde jsem. Zvládneš se vrátit tam, kde jsme byli v tom baráčku předtím. Pokusím se, no. Rychle to tady do vyberu a půjdu za tebou. Předtím. Zkusím to. Jenom tady mě zbývají tři baráky, tak to proběhnu a pojedu, jo? Nějaký. Já jsem nějaká košile. Rable, až tě uvidím, tak budeš mít zasraný Vánoce. Uvidíš. Já jenom tady teda potrhám to oblečení, co Vipere? Minecraft anime se tam našel, že jo? No jasně. Počkej. Jo, určitě jdu správně teďka tam k tobě, protože tady poznávám, jak jsme nezahnuli nás napravo. Ty jsi mě zahnul? Spousta oblečení tady teďka ve městečku. Já tady kraftím jak šílený ty obvazy, abych přežil. No, jako je to docela brutální, když tě trefí, protože než se z toho zatavíš. Teprve jsem na 55 a to už jsem tady pokraftil takovýho nesmyslu. A bylo taky... to naše auto oranžový? Takový nažloutlý. Já jsem ho nikdy neviděl, protože jsem měl furt černobílo, ale myslím, že jsem u něj. Jo. Už píš tobě. Tak ještě, že jsem ti roztrhal všechno oblečení, co? Baterky! Hodím tady Rabla oranžový camlight, jo, abys mě viděl. Op, hustý. Ahoj, pane Zombert!
Ten Hamlight tak ještě má i fyziku, z Daisy Hadr. Taky si už házal? No. Luke? Skybox? A tady je zelený auto, co nehoří, tak můžeme oba jet v autě. Mhm. Rebra, nevidíš žlutý Hamlight? Já jsem našel vlastní věci. Polovina z toho je roztrhaná. Jestli máš ten svůj Colt, já jsem ho nebral, tak budu mít munici potom. Mám nový auto. Akorát málo toho. Málo benzínu. Ne, bojím se ti resetnou i ty věci v tým, těch skills. Jo, to čekal. Já jsem čekal, že to bude se držet s postavou. Už jsem ti tam viděl ty naháči jeden. Jsem tady vymlátil celý město. Typická americká ledovka. Ty máš hrabla tu výhodu, že máš teďka ale 100 hltů. Tak se nenech trefit. Nemám už, mám 90. No dobře, tak máš skoro 100 hltů. Pojď k tomu Camlightu. Jo, ty seš tam vzadu. Škoda, nebo to říct lednička nebo nějaký z těch skřínky. Hrabla, seš připravený vidět tu nejlepší věc ve svém životě, jo? Okej. Okay. Pojď sem. Tram ta da da. Nice. Bonjour klip, wow. Ano, ten jsem našel taky. Nevím k čemu, nevím do čeho je, vypadal jak do nějakého Enfielda. Rabla, ty budeš potřebovat munici, co? Měl by to mít v sobě nábyt. To... Já jsem to vybíjel, tu tvoji, takže... Jo, je vybitá, máš. Tady máš 7 a 2. A můžu nějak rozdělit ty zásobníky? Na polovinu to třeba? To nevím, to asi nepůjde. Nejde no, škoda. Zkus přes ten grafting, se přímo podívat. Já jsem to zkoušel, no a nešlo to. Víš co, tak... já ti dám ještě jeden, protože já mám hodně těch broků, jo? Jo. Já mám 12 broků, takže tady máš ještě jeden a já budu mít 7 do pistole a 12 broků a ty bys měl mít to, co máš. Já, mám 2 to by mělo být 16. Ale mají auto klaxon? To nevím, zkus to. Právě. Víš co, Rabla, ale my musíme zjistit, jaký z těch aut má víc benzínu. Tohle má 6, ale s tím daleko nedojedeš. Aha, já jsem do něj předtím nalaz. Já mám ten kanistr, no, problém je, že tady nikdy nebyla nádrž. Protože to jsem čet, že to z těch nádrží, jak jsme viděli na té farmě, jde doplňovat ty kanistry. Naháč. Takže se nádrží to doplňovat můžeš, jo? Uh-huh. Počkej, Rabla, se ještě obvážu, já si udělám obvazy, zároveň tím vyčistím nějaký místo. Vím, že tohle jde pokácet jenom, když ti to ukazuje takový ten hitmarker, ale COD. No, tohle ne, ale když tím sekneš do stromu, tak by to mělo jít. Jo, tohle mě ukazuje, že to kácím. Wow, mám vlastně. Nezabij mě. Měl bys tam mít normálně takový klasický hitmarker, no, když mě to nejde, ale tak já do toho stromu mlátím toho katanu, takže... No, právě, no. Ta si bere jenom to sekiro, fakt. Aha, ty chceš řídit, co? To asi jedno, hele, jestli chceš řídit, tak klidně můžeš. Nemělo by to mít... to je ono. To jsem hledal, to jsem se chtěl zeptat, jestli by to nemělo mít světla. Ano, Viper mají klaxon. A čím? Levím. Já chci vytáhnout tu pistoli gangsta style a střílet za sebe. A nemůžeš? Nejde to. Vytáhnout... A co to čítáš dezadu? Vytáhnout stříle D a otočit se D doprava. Jenom doprava mě. Já můžu doleva z okna a můžu úplně za sebe. Tak se já schovám, zkusím ze zadního. Ne, zadní taky ne. To je škoda docela, ale. Já tady jako amatér zapálím tu světlici a ona se odkutáhne do vůli. Hele, Viper, vidíme nějakou základnu, co vypadá jako vojenská. Tady může být víc, no. Já jsem teďka tady našel ten tábořiště. Jsme na letiště, Viper. No a to já právě už nevím, kde to zase je, že jo, protože jsem se spavnul zase úplně někde jinde. Máš špatnou orientaci, čeče! Pončo. Rabla, ne! Dobrý. Já se tady schovám do světla, jo, a vylevluju se tady. Hele, Gaskén, jo, dobrý. Jo, ten mám taky jeden, no, na doplňování nesmyslu. Teď budu moc jezdit. Tady jsou buckshot. Cool, tak asi pro ně hnedka přijdu.
Travel Pack. Ten bude mít hodně. Se bude mít víc. Synthetic Large Tubular Pack. Já mám 20kg batoh a ještě furt není narvaný jako. Rabla budu potřebovat brzo jíst, hele. Kolik má? Já nemám u sebe žádný jídlo. No právě, to je to, že musíme najít. Kurva, ono se to blbě, jak se tím scrolluje špatně, tak... Já to nerozpoznám tím, protože... To scrolluje špatně. Hmm. Ale je jich aspoň 16 určitě, ne, ale 20. 16 mám taky, takže čekám, že ten tvůj bude mít aspoň těch 20. On se ve těch 20, no. Raw Explosives. Rable zdrhej do auta! Do auta! Máte tam nějaké 20 zombíků? Rable jedeme pryč! Rable nasední, jedem! Tram ta da tut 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 tut! Kurva! To je jak ze zasranýho filmu! Jedem! Ty vole! Viper, kdyby jenom 20, tak by to bylo ještě dobrý. Kurva! Víš, co je problém, že já za chvilku fakt umřu hlady. Ty vole. Já jsem jenom zašel za to převrácený vojenský auto a jenom jsem tam viděl, jak jich tam bylo takhle 60. To bylo úžasný. Máme 15% fuel. Máme, no. Co je krka? Je lepší nebo horší jak... Je lepší než krumpáč, protože ty jsi zabíjel na 3 a na 2. Ale ty vole, to bylo... Nice. Jsem se bál právě, že se to auto zastaví a naštěstí to jde. Ty vole, 94 hlad. Nenechávali jsme tady nějaký žrádlo? Je možný, že tu něco někde zůstalo, no, ale asi by bylo lepší najít jiný. Prosím, že mě to nechá před. Ne, jsem málo rozjetej. Jo, dobrý. Ono to ponče dodat ještě to extra přes oblečení. Ty vole, nehraj si tady na Derrylla's Walking Dead, jo. Nech mě bejt, jako, tady vrstvený oblečení, ty vole, to máte tady. Má minimum her. Kingdom Come tady to bude mít vlastně. Dan Vávra do game, jo. Hm? Hele, jestli tady na té pláži není nějaký žrádlo, tak já jsem v prdeli. Jdou za tebou dva zombíci, víš o tom. To mě je jedno! Já potřebuji žrát! Proč je kurva na pláži munice? Protože děti se rádi střílejí, že jo? Roble, tady ta ulička, tady hrát. Problém je, že já fakt asi chcípnu, hele. Otázka je, jak rychle tě tenhle zabíjí, no. Já si můžu zkusit vylevelovat survival. Aby mě to zabíjelo možná pomalejc, nebo aby to rostlo pomalejc, no, ale problém je, že jako... Tenhle nesmysl má 7 benzínu. Nevidíte teďka někde světlo? Červený? Ne, my jsme někde na pláži. Když právě tady je ta pláží přes randy. No právě, no. Ty vole, kdybych ještě věděl, kam jedu. Já vím, že tady ale byly divoký zvířata, tak kdybychom nějaký našli a zavraždili ho. Hele, vepředu, před náma. Já jsem třeba viděl nějakýho srnce. My taky vidíme teďka. Problém je, že to má 3% paliva. Jo, přežvíknem, počkej. Sledgehammer je lepší, ne? Co bude lepší? Sledgehammer. Jo, zkus to. 99, ty vole. Tak doufej, že z toho to bude. Oh! Ono to normálně už rozkuchalo na části. Mám to, ale je to syrový. To je ti jedno, jsi mrtvej, když něco nesežereš. No to právě ne. 100% tak jako chceš, tak, aby dobře. Do toho střelil? 90%, ale roste ti ta infekce, no, 88% mám. Jo, jasný, to dává smysl. Ale dalo mě to achievement nějakej. Až tak? Mhm. Já budu sbírat všechny junk, abych mohl s tím pořádně proskrolovat a vidět, kolik tam má opravdu místa a pak ho vyházím. Jup. No, tak jsme Rable dojeli. Takže jsi nezjistil, jak... Rable, vidíme červený světlo. Teda, Viper, vidíme červený světlo. Já ho nevidím ještě. Nahoře, že jo? Napravo, nahoře v baráku. Jo, tak to jsem já tady někde. Už ho vidíš, Rable? Ne, já možná mám... Ty máš malý draw distance, co? Rendering,
Já to na vás počkám nahoře. No, počkej. My už jsme blízko, my jsme teďka na pláži naproti. Kurva. Tahle hra není vůbec špatná, jo, jenom bych tak rád mimochodem na stranu okrajově řek. Jo, spadnu do vody. Na to, že to dělal 16 lety jako kluk, jo, sám, to není špatný. Já mu těch 5 zasraných eurů dám za tohle. A já nechci ty bonusy, kurva. Protože tam je něco jako víc lootu a tak, a to já nechci. To si můžeš asi vypnout, bych řekl. No, jako kdyby to šlo, tak mu to dám, no, jinak asi moc ne teda. Když se to pak půjde přes ten server, že jo, nastavení, jinak to budeš mít asi v singlu. Víc lootu a tak. Doufám, no. Cold. Už se blížíme. Rabel, už to vidíš? Jo, už jo. Viper, máš nějaký jídlo? Pár tečinek. A tady se budu potřebovat, já mám 83%. Tady se něco postupně naspawnovalo, o pár metrů dál zase, když jsem to tady upravil. Nemůžeš pít, co? Víš, že co? Právě chodíš ve vodě. Já vím, no, právě já zkouším, jestli to jde pít. Oh. Můžeš plavat. Dobrý vědět. Tady je konstrukční vesta dokonce. Ty vole, dobrodružství jako... století tohle. Jako tady je Rablovi ten... Já tě furt přerušu, já jsem strašně grázel. Pokud nemáte ještě jako oblečení, tak tady hned z městečku, jako je toho tuna. Rable najímá jenom helmu. Já jsem celý oblečený už. Já jsem musel své triko rozkraftit na obvazy. Už asi zhaslo to světlo. A moje. A tvoje, no ano, a tvoje kalhoty taky. Ježiš, Rable se stane, klid. Ale nemůžu tu taktickou svítilu na nic napojit. Tak nejdej. Že mě dáš, já to zkusím. Jo. Já jsem teďka u banky, Viper. Jsem v tom přístavu, teďka vidím ten kontejner, save us all, nebo co tam tady je. Tady jsem chcítnul, my jsme byli tak blízko u sebe. Tady jo? Jak jsem si předtím poprvé chcípnul a respawnul a chcípnul znovu, tak bylo tady. Takže jste v tom městečku, jo? Já jsem teďka před tím barákem, kde byla ta světlice. Co? No. Ano, to je to mé. Já tě nevidím, ale brzo tě uvidím. Jo, Rebel tady je. Jsem já. Já mám tomato. Nebo tomato set. Problém je, že nevím, jak vypěstovat tomato. Co tebe zlobí k tebe? Nazer. Víš, že je zapnutý PVPčko? Víš, že mám brokovnici v ruce. Jo. Ale člověče, já potřebuju najíst. Jo, tak já tě to tady dropnu, jo. A dej mě prosím tě techlight, jestli ho nechceš, já to zkusím. Ty máš ten techlight? Děkuji. Chceš teda napít, jo? Chci najíst. Najíst. Čekaj, napít nejde. Taky, no, ale... Popravdě. Sakra. Energy drink by ti mohl dát, ale co? Jo, to je jenom na vodu. To dá staminu určitě. Tady candy bar. Ale to jenom troška, jako ten candy bar ti dá. Já vím, no, tak ale mám jako 89, všechno teďka pomůže. Hm? To bych chtěl nějak vypěstovat to jídlo, protože já mám ty... Ty blbý semínka na tomato. Semínek to bylo dost, já mám fertilizér u sebe, takže... To bysme ale fakt nějak mohli zkusit. No, musíme si zabednit nějaký demeček v té lesnici a bude to v pohodě, že jo? A já už nemůžu jíst to plesnivý jídlo ani syrový, protože mám 88 infekce. Hele, tak jenom 12 těch slotů to má. To je málo, protože já mám 16. Já mám 16 dohromady, jo, tak ty první 4 máš sám od sebe. Jo, takhle, tak v tom případě můj batoh má 8, takže už jsi ty máš furt o 4 víc. Tak půjdeme do ty vesnice, ne? Můžeme, no, a můžeme to zkusit vypěstovat, protože jinak fakt chcípneme. A Rebel se tady pak, hele, batoh. Tady jde líst i po žebříku. Travel pack by mohl být větší, ne? Zkus to. Tady je Heather. Ty, mě to droplo všechny věci, kurva. A je menší. Kde jste teďka? U červeného kontejneru. Proto, ne, mě to droplo jenom pár věcí, protože prostě nebylo místo, no. Vypra. Minecraft. Jsem Lara Croft. Hrám Far Cry 3 v Minecraft. Ano. Ty máš toho kolta, kdybys ho chtěl. Já mám už.